Setkal jsi se v nultých letech s někým, kdo ovlivnil tvoji další cestu? Setkal. Byl to Dave Duncan, což je skateová legenda, zároveň nejlepší komentátor skateboardových závodů po celém světě. A on mi potvrdil tu moji myšlenku prostě z dětství, ze socialismu, že skateový závody by neměly být jenom o závodění, ale i o muzice, o umění, o tom, aby lidi byli dohromady. Se Mystika prostě stal nejdéle trvajícím a největším závodem v Evropě a bez něj si to nedokážu představit.